poprosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí 2 králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat a cvičit. Raz, dva. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Horké párky, limo, čerstvá mrkev, zmrzlina. Kde je? Přece u zmrzlináře. Tak jdem. Halo, tady je zrovna pistáciová. Tu mám nejradši. A máš peníze? Ani halíř. Nedal byste nám, pane, na dluh? To bych teda nedal. Měl bys sehnat peníze, když jsi to s tou zmrzlinou vymyslel. Ale jak? Ju, co tady dělá ten chlap? Čeká. Pardon, šéfe, co to vynáší? Kde to byl? No přece, muž za rohem. Co tam dělal? Čekal, až někdo půjde. A proč? Proč? Kousek se vrať a pak jdi, já ti to předvedu. Tak já jdu. Kdo mě tu praštil? Já, Bobku, promiň. Nevěděl jsem, že mám takovou sílu. Proč jsi mě praštil? Co jsem ti udělal? Co bys mi dělal? Předváděl jsem ti toho muže za rohem, chápeš? Moc ne, ale to nevadí. Víš co? Teď budeš dělat muže za rohem ty. A já ti řeknu, až někdo půjde. Tak dobře, já to zkusím. Bobečku, ty můj ubožáčku, já nevěděl, že jsi to ty. Nevěděl. Já jsem ti šel jenom říct, že nikdo nejde. My na tenhle způsob obživy asi nejsme. Ach jo, nedá se nic dělat, zkusíme to s poctivou prací. Nikdy bych neřekl, Bobe, že toho ty lidi tolik smědí. A ven, honem, ať už vás tu nevidím. Tak co, mládenci? Chcete si něco vydělat? Jak jste to, pane Uhá? Mám na to nos. Složíte tady ty cihly. 5 korun za hodinu. Haló, šéfe! Kolik je teď, prosím vás, hodin? Budou 2. Díky. Za půl hodiny máme vyděláno na zmrzlinu. Teď je, šéfe, kolik? 2:30. Tak dostanem 2,50, šéfe. No co to vyvádíš? Bobe, utíkej! Dovol, Bobe, předvedu ti, jak se to správně dělá. Dělám to, jak umím a nemluv mi do toho. Teda nemůžu se dívat,
tím neodborně zacházíš. Pust to a neotravuj. Nepustím. Pust to a jusna. Bobe, zdrháme. Mládenci, pojďte sem. Počkali byste mi u toho? Já si musím na moment odskočit. Beze všeho, šéfe. Skvělá příležitost mrknout si zadarmo, Bobe. Tak to ne. Někdo nás uvidí a pak se řekne, králíci kradou. No mládenci, vy jste kabrňáci. Tady máte a děkuju vám. Rádo se stalo. Potěšení na naší straně. Jak jdou kšefty, šéfe? Není nad poctivou práci. Víš, Bobe? Pravdu díš, Bobku. A protože už byl večer, Bob a Bobek se vrátili do svého klobouku, aby se vyspali na další dobrodružství.